Tomáši, jak moc jste si po včerejšku spravili chuť? Tak myslím si, že hodně. Byli jsme odolnější, byli jsme silní, vlítli jsme na ně, dali jsme 3 góly a pak už jsme to nějak dohráli a snažili jsme se hlavně nedělat nějaký moc velký chyby. No. Jak jste se během toho jednoho dne mobilizovali? Tak my jsme věděli, že jsme včera neodevzdali úplně super výkon a to vítězství jsme jim darovali svýma chybama. A dneska jsme do toho šli bojovnějc, byli jsme agresivnější a hráli jsme každopádně líp a proměnili jsme hlavně šance. No. Vy jste naopak byl nejklidnější muž na hřišti, kde se ve vás vzalo tolik klidu? Tak to nevím, no, tak každý zápas je jiný a včera jim to tam napadalo a dneska jsem si říkal, že tak jako co člověk může dělat, tak snažil jsem se pochytat ty šance a první třetině jsem chytil nějaký nájezd a trošku jsem se uklidnil a pak už jsem se snažil chytat. Ne? Zápas byl ale dost vyhrocený, hlavně v první třetině. Cítil jste agresivitu soupeře nebo se vás to až tak netýkalo? Já si myslím, že tohle jsme potřebovali, hlavně že my jsme začali být agresivnější. Od Brna jsme to asi čekali, ale my jsme se tomu potřebovali postavit a postavili jsme se tomu čelem. Těšíte se do Brna jak moc? Tak bude parádní atmosféra, zase nenávistná a o to ten zápas bude vyhecovanější a lepší. Petře, jak moc nepříjemné pro vás bylo to dlouhé čekání na první gól? Tak bylo to nepříjemné. Vůbec jsme se neprosazovali. Hráli jsme špatně, včera jsme dostali asi 3 góly. Jsme rádi, že dneska jsme aspoň nějaký gól dali. Když jste se trefil, zdálo se, že z vás spadl velký kámen. Bylo to tak, co jste si říkal? Tak říkal jsem si, že jsem dal konečně gól. Je to určitě nepříjemný, každý hráč, každý útočník vám řekne, že když nedává góly, tak se trápí a nám to prostě nešlo poslední zápasy a doufám, že příště to zopakujeme. Pro vás to byl hodně rušný zápas, takže jste se poprál. Cítil jste, že vás třeba Brno chce zastrašit? Tak ne, já jsem to vyplnul ze situace, jsme se ani neprali, já jsem tam chtěl, myslím, že Čermáka držet a to ani jako nějaká bitka nebyla, on mi tam dal myslím jednu ránu, ale a jinak tam nic nebylo. Jak moc se těšíte do Brna? Tak těšíme se, je to playoff, je to semifinále a my pojedeme do Brna vyhrát.